Takže já vás zdravím. Máme tu menší unboxing. Objednal jsem nějaký díly na traktor. Tak se podívám, co to tady máme. Světla. Nové. Takže se mi to podaří jednou rukou jindat. Jsou to klasické ledky. To druhé je to samý. To už je teda rozbalený. Já to točím, když jsem to rozbalil. Samý hráčkem dvě nahoru na kabinu přijdou místo originálních světel a doma tady trošku bordel, no, nevadí, já mám tady něco o tom, já mám tady něco přečtu. Nevím, jestli je to polský, ale jsou tady slovenský, tady slovenský návod. Je to taky amatérský unboxing. Můžete vidět. LED chip. Světelný tak 1400 mili. Měli něco, vynikový tělo, je to 9 let, 3x21 W, no. Přijdou nahoru na kabinu. A až se to bude dělat všechno, vy budete samozřejmě se mnou přitom. Takhle nějak to vypadá. Myslím, že budou dobře svítit asi, lepší než ty originální H4, co tam jsou. Takže já vám děkuju za sledování a těšte se na další videa z Orby.